Pozor! Pav! Soudruzi! Soudruzi, nyní vám představuji koho? Nyní vám představuji svého zástupce pro věci politické. A pak? Ale on už vám sám poví, co má na srdci. Tady soudruh Poručík studoval politickou školu se soudruhem Pavlem Kohoutem. S Neumannem. Se soudruhem S.K. Neumannem mladším. No to máte jedno. Hlavně těm mizerům řekněte, co máte na srdci. Soudruzi. Já se jmenuji soudruh Poručík Trojník. Chlapci mě vždycky mají rádi. Pozor, přijde taková kontrolní otázka. Jestli pak víte, jak mě chlapci většinou říkají? Nevíte, co? Mě chlapci většinou říkají Tronda. Pojďte se, soudruzi. Já jsem se doslechl, že náš útvar se netěší zatím nějaké příliš dobré pověsti. Protože je v něm spousta šmejdů. Se musíme tak nějak těsněji sepnout s tou naší pracující třídou, že? A proto uspořádáme v Nepomucké Sokolovně, já věřím, že hodnotnou, zábavnou estrádu. Vidím, že mezi váma je spousta umělců, že to je, že to je, no, jiných soudruhů, že? Já myslím, že by to nemuselo dopadnout špatně. Co? Aspoň se tak před odjezdem na pracoviště ukážete v tom nejlepším světle slova smyslu. Takže teď se v osobním volnu přestanete flákat a budete co? Budete nacvičovat. Povede vás třeba Vojin Kefalín, protože je v civilu režisér. Ale ne, já jsem jenom asistent. Právě jste byl povýšen, Kefalín. Ale jestli to kurva zbodáte, tak... Jasný. Když se to povede, tak vás co? Tak vás osobně pochválím před nastoupenou jednotkou. Eventuálně soudruhu Poručíku před rozvinutou zástavou.